nesednou. Říkám, když už si nesedl, tak je před to to mám já toho lidička s tou snívačkou. Vlastně spolu přitom to nevypadá, je to nakrmený, prostě všechno, jde to do kytečku. 5 dnů. A jak starý? Po 5 dnech? Do 5 dnů, no prostě. A přitom jsou najedený, vitální, velký, všechno. Nemám líko? Jsou najedený, si říká. No najedený jsou všichni, tam na to nevypadá, není důvod prostě. To za návada nějaká. Co tam je? A už je to podruhý, takže jsem si to chtěla potvrdit, jak jsem si to potvrdila. A v hnízdě nebo lezou mimo? Přednostní ucho 5,5 cm, VD hlava, VD čelenka, vyrovnaná délka srsti, A pak se muselo mi to obrazit. A pak už se dostali se Mladionka doma nejčastější sraz, to zatím je jediný asi. A to je tím, že to je mládě. to miminko. Když oni ty miminka jsou vždycky hezký. Ano, oni z toho pak vyrostou. Někteří z toho vyrostou. Jo? Co nám proto říkám, ideálně nechat celý vrch a v roce vybrat, no. Což je štěstí. No, ekologická havárie. Co potom dělat s tím zbytkem? Máte zase vydrápěné. Jsem ani neviděla, že to uvidím teda pak. 95 tam dá. A dala bys tomu vechackou pohlávě. Já ne.